teďka teda musím řešit nějaký ty firebally tady. Zkusím ho hodit tady tou chodbou, co se stane, jestli se něco stane. Ono se stane to, že nejde zvuk. Nepočkat, on jde zvuk. Jenom to teďka zvuk neudělal. Si to uložím, ne, neuložím. Nejdřív vejdu babišem sem a tady si to uložím. Teďka zkusím hodit, aby doletěl ten fireball. Proč mi to neukazuje? Jo, teď jo, takhle nějak. No to nedělá zvuky nebo co, ten fireball. Takže hodím ho trošku sem níž. No tak já musím vzít někoho, kdo má nejmín věcí, protože tam si myslím, že budu muset všechno zahodit. To je Klaus nebo Bělobrádek, takže mám mu Bělobrádka. Ne, všichni ne. Dojdu s ním na to místo. Nevím teda, co to má za význam. Dá se to tady prostřelit? Jo, tady se to dá prostřelit. Takže jsem si s ním stoupnu. Jednou si to přečtu. Stůj, oběť, tady. A nemám mít žádný věci z tohoto světa, asi. Takže já ty věci zahodím. Zahodím je radši tady vedle. Takže všechno pomalu vyházím. Dělá takovýhle zvuky, to má dělat přece takový to, že to hodím. Nevadí, to už všechno není. Tak co si to vymýšlí? Jenže pak na sebe hodím ten fireball. On mě to zabije a to bude celý, že jo? Přesně vím. Tak ještě zahodím štít a teď už nic nemám. Takže stoupnu si sem. Počkat, já si to safenu, ale já si to safenu na jiný ten, takže moment. Na jinou pozici, dáme si 9. pozici. OK. Tak a teďka babiš hodí teda ten fireball. Přímo na něj. Jsem teda zvědavý, co se stane. Takže já to hodím takhle dolů. Hodil jsem to dost, že zabilo mě to. Babiši, děláš, jako kdybys neuměl házet firebally. Takže takhle ho hodíš. Takhle. Jo, podívám se na něj. Něco se stalo a něco se někdy odevřelo. Tak já si to uložím, přežil jsem. Ten fireball jsem nedolítnul. Tady se něco odevřelo, nebo se mi to zdá? Nezdá, dobrý. Já si vemu jenom pochodeň, abych si tam posvítil, jestli tam taky nemusím být náhodou bez všech věcí. A proč jsem je teda měl všechny zahazovat, teď si zase budu všechny brát. To jsem tady mohl stát. No, nakonec jsem tam nemusel stát vůbec, jo. Tak, dobře, jo. Takže teď si rozsvítím, přečtu si ceduly. Aha, to je tohle, tady mám poslat. No, ale sem už jsem se dostal jen lidi, tak to jsem nemusel vůbec tam házet ten fireball, ne? No, takže já si to načtu. Pozbírám teda zase všechno, co jsem tady vyházel. Louč, koruna, proč ji nevzal? Štít, já ten štít si dám do ruky, do druhé ruky, tak. A sbírej. Sbírej, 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 sbírej. Vždycky musí udělat krok, stojí na místě a všechno sbírej, ne? Ne, on musí furt popocházet, kvůli každý věci.
to vybagroval všechno, takže já si to uložím, protože teďka určitě asi chcípnu. Tak. No ale počkat, to je jako všechno, no, to tady to, tady ten kříž, co tady je, tady byl jenom k tomu, no. A já jsem tam mohl udělat ale líp, já jsem tam nemusel asi házet plný fireball, tenhle ten, co jsem našel, jsem tam mohl hodit nějaký vybitej. No to je už jedno teďka. Takže... A musel jsem tam vůbec stát. Ten fireball jsem mohl hodit i bez toho, aby tam stál ten člověk. Je to nějaký divný. Jestli to vůbec patřilo k sobě, jo, tady ty věci, co jsem tady dělal. Já si stoupnu babišem ještě sem, ale už ho něco zabíjí. Má hlad, jo, co by ho mohlo zabít jinýho. A hodím ten fireball ještě ze zhora dolů. Ale musel bych se trefit, jestli to něco neudělá. Že já nevím, kam to nabourá, jestli dolů asi musím víc mířit. Ne, tak ještě víc dolů. Tak nahoru. Úplně nahoru. Nevím, prostě jdu dál. Tyhle ty louče, ty bych si mohl vzít bělobrátku, kolik toho moc toho nepobereš, takže si nic brát nebudeš. No, takže dojdu teda sem, kam jsem se mohl dostat i přes ten druhý teleport s tím hadem, nebo co to tam bylo. Rozsvíť. Přečti, jo, nepřečti, ale zmáčkni. No, to je tohle. Tak tady musím hodit fireball. Že by tohle byla jenom nějaká zkratka divná, hodně divná teda. Můžu to zmáčknout, když to nevidím? Můžu. Tak jo, dobře, takže ty budeš mačkat. Babiš, kde seš? Tady. Budeš házet fireball. Uložím. Takže teď. Musím hodit fireball. Pak se přepnout na bělobrátka a zmáčknout to. Zmáčkni to. Aha, to musím zmáčknout zpátky a teprve teď to zmáčknu. Teď se to stane. No to je zpátky, dobrý. Takže já to hodím. Bělobrádek to rychle zmáčkne. To jsem to nestihl. Takže znova. Klauze něco zabíjí. Taky hlad. Co by ho mohlo zabít jinýho? Tak se nažer. Nic jiného nezbývá. Tak. Takže. Ne, já jsem si to načet, ale dobrý. Protože já jsem si to teďka sejfnul, takže dobrý. Takže ještě takhle to udělám. Takže Babiš vystřelí. A Bělobrádek zmáčkne. Šlo, to bylo teprve zatažený znova. Bělobrádku, vytáhni tu cihlu. Tak. Babiši, ty se takhle připrav, takhle si to uložím. A teďka. Babiši, ty to hodíš, ty to zmáčkneš. On se netrefil. On se netrefil, jak by to vyšlo. Načíst. Takže, Babiši, ty to hodíš níž. Níž. Ty to zmáčkneš. Teď to nestih. Znova. Babiši, to, ty jsi to hodil dobře teď. Níž a zmáčkni. A zmizela propast. Jdeme. Uložím. Dobrý. Takže pokračuju. Ale teleport. Uložím. Zkusím do něj skočit, kam mě to hodí, jenom tak na zkoušku. Aha, ono mě to hodí sem na začátek. Jasně. Tak jdeme dál. Jo, tady už jsem taky byl, tady už jsem to všechno prošmejdil, já jsem to prošmejdil druhou stranou. Akorát tady jsem si na to neposvítil, co to je na té zdi.
Jo, to je detektor světla. To je hezký, ale nevím, co dělá. Takže kdo má místo? Tady je nějaký jídlo. Takže Klaus si veme kuře. Ale vymění si to za sekeru. No, ještě se mu mohl dát i to druhý, nebo... Dobře, dám mu i to, ten chleba. Tak si teď akorát přidělám práci. Dobrý. Takže můžeme jít zpátky. Tady nevím teda jako tohleto, k čemu tady je. Ještě jednou to teda osvítím. Nevím. Jo, teď tady musím kličkovat, takže já si to uložím. A teď potřebuju... Tam ale všichni neprokličkujou. Protože když půjdu se všema, tak víme, jak to dopadá. Zkusím to schválně, jestli to vím správně. Jasně. No to bude ale... Každý bude muset mít pochodeň a dojít si tam sám. A teď to je hrozně daleko. Má tady někdo jednu pochodeň? Zeman. No, takže Zemana tam pošlu. Zemane, vem si tu pochodeň. Tak. A dojdeš tam. No ale ve finále vlastně jsem tímhletím vším nic nezískal. Akorát, že jsem získal bezpečnější cestu. Protože jsem se mohl dostat přes to háda, nebo co to tam bylo. Což bylo nebezpečnější, ale taky bych se to tady objevil. Jestli jsem něco nevynechal zase. To přijde nějaký moc podezřelý. Takhle se vykličkuju se všema jako. Tak, nahoře je ten, co by mě zabil, doufám, že po mně nejde. No jasně, a tady budou ty mince, což je tady bylo napsáno. Tři mince, že jo? Jo. Mám něco u sebe? Mám tři, každou jinou. To nevíde. No tak já se musím prostě se všema dojít. Takže Bělobrátku rozdej pochodně. Babišovi to nedám. Nikomu to nedám, takže to položím. A ještě jednu taky položím. Takže dvě jsem položil. Je to tak. Není. Tuhle jim tam hodím. Tak. Tuhle si vemu. Už začínám jako nemít dost pochodní. Jsem si tam ty dvě měl vzít. Tak teď to projdu s Bělobrátkem. Jestli se mi tady potom odevře nějaká zkratka. Tam hodím tři mince, odevře se mi zkratka. A já tady se všema budu takhle klíčkovat zbytečně. Dlouhá chodba. No, že pak tam dovedu ještě ty dva. Naházím tam ty prachy a uvidím, co se stane. Tak, rychle k němu. Zasnout. Uložit. Vzít si třeba Babiše, ten si veme tady pochodeň, zapálí si. Ještě otázka, jestli tady nemám se ním počkat, který tady bude číhat u tohohle čidla. Kdyby bylo potřeba rozsvítit, protože, ale když jsem ho rozsvítil, tak ono to nic neudělalo, žádný ani zvuk, že by se někde odsunula nějaká zeď. Nebo něco.
Takže ne, nevím, jestli se tudy budu muset zase vracet. Kvůli tomu, že jsem něco někde neudělal, tak se zvencnu. Ježišmarja, to jsem přesně čekal. Utíkej! Utíkej! Já si to načtu, protože jsem zbytečně ztratil celou cestu, co jsem tady šel. Takže znovu tentokrát opatrně, babiši. Rozsviť. Jdi. A nepadej do těch děr. Je ti to jasný. Máš mít vlastní mozek. I když ti řeknu spadni do díry, tak do ní nespadneš. Že on je tak oddaný, že prostě skočí do díry, když mu řeknu. Tak ještě pár zatáček a jsem tam. Teď jsem to vzal moc šikmo. Opatrně musím. Tady to někde zvoral. Čím jsem dál, tím se víc bojím. Tak. Jdeme. Tak, uložím. A teď to bude horší, protože tímhle to projdu a když to uložím a zjistím, že mám jít zpátky, tak už mi nepomůže lout. Tady chci chodit rukou, protože to chci sebrat. A rozsvítit, jít. Už jsem se lek toho. Ten, který mě zabíjel, a nebyl jsem schopný ho sejmout. Tak, pokračuju veselé. A tohle už je druhá část téhle mapy, ne? Je docela velká, mi přijde. Tam už mohou být někde konec. Ne, doufám, že to zaregistruje ten... Ono to zaregistrovalo. Jak se ta mapa posouvala, tak jsem kliknul. A ono to zaregistrovalo, ten klik. A až se doposunula, tak ho to provedlo, no, takže spadnul. Takže znova. Klaus a Babiš to opakujou. A to je většinou tak, když to člověk dělá poprvé, tak to dělá pečlivějiš, takže tam není takový problém. A jak už to dělá po čtvrtý, tak už to chce mít rychle za sebou a udělá tam chyby. Pak to třikrát opakuje. Doprostřed, dolů. Ještě taková dálka. Ty už tam čumějí za zdí. Ještě divné, žádný takový. A vím, že by si chtěl skočit do té děury, nic nebude. Patrně poslední. Dobrý. Tak jsem tady. Jsme asi pohromadě. Uložit, tak. A teď jdeme házet prachy. Takže. Semhle. Babiš má peníze, jako vždy, takže... Ale on si tady svítí, Babiš, to je tele. Zasni. Klaus tady svítí. Vůbec se nešetří. Takže zlaťák. Já jsem to zahodil na zem, sakra. Tak. Uložím si to, než to tam naházím, protože nevím, co se stane. Jo, pasuje to tam. Takže jeden zlaťák, druhý zlaťák. Že to neudělalo zvuk, ale sežralo ho to. Dobře. Tak kdo má ještě prachy? Klaus taky má zlaťák, takže ho tam šoupne a teď se něco stane. Něco vypadlo. Zeberu to. Co to je? Jabko, dobře.
Kejta, dobře. Počkej. Mám zase plný inventář. Zemane, seber tu druhou věc. Říkám Zemane. Kejta, to je všechno. Nebo ještě něco. Ještě něco tam je. Tak Babiš má prázdný ruce, jak to sebere, to je chleba, že jo? Poznám je pod mě. Ta paráda, takže jídla je dost. Takže tohle bylo dobrý, to si ukládám. Tak, co je tady v té druhé? Tam to bude chtěl se 3 goldy. Já nevím, jestli mám. 1 gold. Tady nic. Tady taky nic. A tady 2. No tak to už mám jenom tady ty. A do těch dalších, tam jsou ještě 2. Ne, 3, počkat. Kolik jich tady je? No tady, no jasně. Ještě 3. Tak to stejně musím vyzkoušet všechny a pak si to loadnout. Protože teďka už mám poslední 3. Takže. Já to měl. Zeman. Ale zase je dobrý, že se toho zbavím, protože nosit samý prachy. Tak ona překáží. Ono to nežere. Mi neříkej, že to žere zase něco jinýho. Jo, já tam mám kopr. A ještě jsem se chtěl podívat, kolik ten chleba má. 50 z 50. A to je jabko taky, tak dobrý jídlo. Jestli to nebylo asi to ošízený jako předtím, minule dávali málo. Kdo to měl ty prachy? Zeman, ne? Co to je? Kopr, tady. Tak, ještě druhou. Tak, ty zvuky nějak vynechávají. A Klaus má poslední golda. Posledního golda, dá ho tam a... Vypadá to na flašky. Bílá flaška, červená a zelená. Jo, takže tohle jsou flašky, takže já si to loadnu. A podívám se, co je v další. Flašky, když tak, taky se hodí, ale zabírají moc místa, ještě jsem je nepoužil nikdy. Já myslím jako na ostro, vždycky si je šetřím na potom. Tak, Zeman to teďka nacpe do předposlední děury. Je tohle zlaťák? Zdá se mi, že není. Zdá se mi to dobře, takže zlaťák je tohle. Takový víc svítivý. Tak a poslední má Klaus. Jo. Tak. Dobrý, tak to do předposlední děury to házet nebudu. Ale oni jsou nějaký hodný. Jestli jsou takhle hodný, tak to by zase taky nebylo úplně špatný. Klauzi, nebo Zemane. Já nevím, jestli ho mám levelovat, jestli je tam ještě nad 9 něco. Vykuchej to tady. To bylo všechno. No, já bych si tady rád takhle zakuchal. Ale asi bych si to, kdybych měl zbytečný prachy, tak bych si to vybral a zakuchal bych si, abych si vyleveloval trošku, i když oni jsou takhle slabí, tak ono to asi moc neleveluje. No ale když si mám vybrat, jestli mám zabít nějaký 3 zombie, anebo jestli si mám vzít flašky, tak to si radši vemu flašky. Tak druhý zlaťák a poslední zlaťák od Klauze. Se podíváme, co je v posledním zámku. Bedna. Co pak je v bedně? A že bych si tu bednu taky jednou vzal. Ježíš, ono je tam 6 zlaťáků v bedně. No tak to můžu utratit všechno.
Ale teď je zase otázka. Jestli mám utratit všechno, anebo si ty tři aspoň nechat. To je dilema. Do budoucna, jestli se tam bude někam házet. Já bych si chtěl tady pozabít, ale i když jsou slabí a já bych je zabil, stejně za to moc asi zkušeností nedostanu. Takže na to kašlu a vemu si tady ty poušny. To byly tady. Takže sem dám tři zlaťáky. Ty zlaťáky vyházím z té bedny. Tu bednu si nechám. Ona je sice těžká, ale Klaus to zvládne snad. Dám do ní třeba tady ty luky. Tak a hned má místo. A Babiš tam nahází ty prachy. Takže hoď tam jeden. Druhý. A ty tři si nechám do budoucna. Třetí. No a ještě mě napadla jedna věc. Jako kdybych ty prachy neměl, co bych dělal u té fontány, když bych tam nemohl hodit ty prachy? Bych se nedostal dál. A Bělobrádek má nějak moc místa, takže se bere flašky. Bílá, červená, zelená. Si to uložím. A co teď? Chci podívat, co se tady... No, teď... Je to tady krásný... Jsou tady krásný zavření dveře. Si na to posvítím. Bělobrádku, vem si tady pochodeň. Se rozjecí tak. To ještě prohlídnu, jestli tady není něco, já nevím co. Je tady úplný prdlajs. No a jediná cesta je nahoru k tomu škorpionovi, nebo co to tam je. Kde nic není. Takže ještě tam se podívám. No, to zatím přestane úplně svítit. To rychle takhle proběhnu. No, nic tady není, se mi zdá. No, to nezabije, raz, dva. Tak. No, tak já ho musím sejmout. Já ho sejmu. To je jediné, co tady můžu dělat. Protože tady jsem to všechno prolézt, tady nic není. Ale se můžu maximálně vrátit, ale ještě než se vrátím, tak sejmu tady toho prdělu. Na to musím vysát tuhle torčku, zahodím ji. Vemu si do ruky fireball, ale ten ho asi nezabije, když je málo nabitej. Já si to uložím. Babiši, vystřel na něj. Nezabilo ho to. Tak já potřebuji ještě něco vysát, jestli on se nenaštval a nezabije mě teďka. Nenaštval, už jsem myslel, že jo. Takže Bělobrádku. Tyjo, on už má poslední pochodeň, to je na prd. Ale on je rozdal tady těm, takže Babišovi dám. Se mu to nedá, musím to hodit na zem. Pojď to. Kam to hodil, kdo to tady? Seber to, vysaj. Ježíš, teď to je vypálený. Jo, to je jiná. Kam to zahodil ten hňup? To je vypálená. Ta není. Tak, takže tuhle vysaj. Teďka můžeš zahodit oboje. Tak. Já si můžeš nabít to kouzlo trošku. Na 12 ho nabiju, uložím si to. Půjdu takhle trošku blíž a střelím to do hada.
tam mrcasí, že člověk neví. Střílej. Tak to taky nestačilo, tak já si to načtu. Kolik takový smrad had. Ale on se asi bojí mít mimo světlo, nebo co? Tam dám 17. Já jsem si to načet. Pojď sem. Nabij si to na 17. Tak na 19. Ulož si to. A střílej. Teď on půjde tudy, takže já sem vystřelím. Tak to je taky málo, tak já si to načtu. Nabiju to navíc. Na 23. Já tam nechci dávat na 50, já nebudu mít co sát. No tak co to je? Už jde po mně. Si to načtu, nabiju to na... No, tak to už to můžu nabít úplně naplno. Tak hodím to někam sem, to by ho měl... On uhnul, no dobře. Znova. Nabiju to naplno. Uložím si to. On bude tam, půjde a zpátky. A teď to do tebe prdnu. Babiši, měř trochu. Bude tam zpátky. A teď. A co to je? Jaký nesmrtelný had nebo co? Kam jde? Mě jde zabít. Takže mi nic neudělal. Ten blbec. Jestli zjistím, že pod mě on neví vůbec o nikom a nezabíjí mě. Tady máš další dávku. Blobiši, ty jsi takový telepidlovoký. Tak si to načti. Nemám, co bych řekl. Tak, teď on jde ke mně, nic mi neudělal. To nabiju, začne odcházet, vystřelím po něm, netrefím se, trefím. No tak co to je? Moment, já si to načtu a jak půjde on ke mně, tak já do něj začnu sekat. To bych se musel trefit. Klaus, vemu Klauze, zautočím na něj, co on na to řekne. Ona to nic neříká. Ale já ho nemůžu trefit. Dneska Klaus už dostal level. Co to má být? Nějaký gumový had na trénování nebo co? Jako mě to nevadí, klidně si Klauze vytrénuju, že jo, na stay level nahoru. Pak všechny bude krájet pohledem. Co se děje? To já pošlu ještě Zemana. Co to bylo? On obě. Zemane, pomož mu. Jo, Zemanu párkrát trefil. Bělobrátku, pomož jim. Si můžu zaměřit. Zeman je mrtvej. Bělobrat, Klaus, všichni jsou mrtví. Ne, proč? I to tak hezky šlo, tak hezky se mohl tam nabůstit. Jedinej Babiš to přežil. Ale co to mělo znamenat zase tohle? Tomu se říká boj nebo co? Já ani nemám čím bych mlátil. Musím to vyzkoušet ještě jednou, to bylo nějaký zvláštní celý. Takhle to nevyzkouším, když se netrefím. Tak, Klaus, jdi na něj, do světla klidně. Co se stane na světle? Na světle se stane, že hned chcípne. Má to světlo vůbec nějaký význam?
znova a teď se tref. Tak had D. Klaus, vetrně zaútočí. No, tak to byla předtím nějaká chyba. Teďka ho zabije na dvě rány. Takže střílet do něj asi nemá cenu. To jsem tady vysál ty věci úplně zbytečně. Jo. Že já tam jdu, nebudu na něj útočit. Takže jsem míromilovnej, nic se mi neděje. Jau. Proč já tam vůbec jdu? No protože to je jediná věc, kde jsem nebyl. Ne, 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 nechoď tam, nechoď tam. Že on za mnou nejde. Jde. Už nemůžeš tam mrcasit někde jinde. Mrcas se nahoru. Já chci sebrat tu louč jenom. On fakt nějak nechodí do toho stínu, nebo co? Obejde toho hada, když takhle seberu tu uhni. Něco s tím stínem se tady děje. Já do něj teda vystřelím znova. Zabít podle mě nepůjde, protože když jsme do něj sekali tři, on si z toho nic nedělal. Já chci sebrat tu louč. No, konečně se mi to povedlo. Ti tady zasnu. A hele, tak přece to tady nedělám zbytečně. Tady je tlačítko. Posuň se ty v obraze. Tamhle někde bylo tlačítko. Aha. A jak ho asi mám zmáčknout, když tohle blba nemůžu zabít? Pošlu na něj Zemana, co na to řekne? Jenom mě vrtá hlavou, jak to, že jsem do něj předtím sekal takovou dobu. A on do mě nic. No, to nemá význam. No tam musím prostě stihnout, proběhnout, zmáčknout to. A zase utíct. To je jediný problém. Pojď blíž. Ne, tak takhle ne. Jo, dělej, dělej. Ježiši, on zase přišel k tomu jinému. No může mi někdo vysvětlit, jak mám tohle udělat. Ještě můžu vysát všechno, co mám a naházet do něj fireboly. Jestli to něčemu pomůže. To je jediná věc, co ještě můžu zkusit. A to mám nabito naplno. Takže takhle to do něj prdnu. Tak. To nabiju znova. Takže už to nemám nabitý naplno. No to prostě vyseju všechno, jenom abych to vyzkoušel. Dejte mi něco, sakra. Tak, tady máš sekeru, seber si ji, vysají. Tak. Tam fireball. Ještě si ji vysají úplně, nabiju si druhý. Nabiju si třetí. Už jen na trošku. Tak, vypálím. Prd, nic se mu nestalo. Vypálím druhý. On uhne, ne. Ne, nic se mu nestalo. To vypadá, že mu to vůbec nic nedělá. A vypálím třetí. Takže ten je nesmrtelný, takže ten prostě zabít nejde. Kolikátý level, že má Klaus? To bylo dobrý, jak tam do něj sekal a on si zvýšil level. No takže... No tam musím prostě proběhnout. Zmáčknout to a utíct. Jediná technika tady asi nezabere. Ještě zkusím jednu věc. Co když rozsvítím tady?
a zvýším teda dosah té louče. Půjde on za ten... Tady on za to vždycky nešel, protože je tady tma. Tak dělej pojď, než mi to zasne, mě to moc nesvítí. Zajdu dolů, abyste měl krásně cestičku, tak. Teď on je ve tmě. Je nějaký zmatený. To se mi asi zdá, to nemá vliv. Ale každopádně šel dál. Předtím dál nikdy nešel. Teď se zase zasekne na tom stínu. No. A nebylo to jenom mojí přítomností, jsem byl blízko. A když rozsvítím. Ne, je to tím světlem prostě. On nemůže jít do tmy. Co bojí tmy? Takže bych ho nějak odlákal tím světlem. Asi. Teda jako nevím, jako takováhle taktika. Nevím, jestli je úplně... Jestli to takhle má být. Pojďte všichni dál. Teď já tady operuju. Já tady rozsvítím. Nalákám ho. Pojď. Pojď sem. Za mnou pojď. Jak to, že jdeš do tmy? Tupče. Hade. Sakra, pojď za mnou. Nech mě, jenom za mnou jdi. Tak. Tady by si mohl skočit do díry. Ty jsi takovej blb, já prostě jdu. Ježiši, to nechci. Tady to zmáčkni. No jedna rána jsem tu, hej. No, tak prostě tohle musím vyřešit nějak. Prostě tam vlítnout a zmáčknout to. S tím světlem nevím, co jako... Dobře, ještě vymyslím něco se světlem. Milobrádek má debilní louč, která vůbec nesvítí. Tenhle nemá nic, Babiš. Zeman taky prdlajs. Klaus má jednu. Svítí to aspoň. Trochu líp. Takže Klausy, ty rozsvěť. Pojď to tady vymyslet. Takhle tady uděláš světlo, tak. A Bělobrádek, ty jdi do háje, vůbec se tady nemotej. Babiš tady má úřadovat. Tak, ten už jde po mně. Jak sem vlezu, tak jde po mně. Mě nepustí. Mě zablokoval cestu. No tak to je složitější. Teda to teda... Nebo že bych tam vběhnul... Že bych rozsvítil tady. Nechal tady svítit na zemi. Proběhnul bych to tam. Tam bych zasnul tu louč. A on by za mnou šel stejně do tmy. To je mi jasný. A musím to takhle nějak zkusit, nebo... Nevím. Až na to přijdu, tak... Jestli na to přijdu... Tak se ozvu.